Noční jízda po dálnici. V sedačce na zadním sedadle spí dítě, na místě spolujezdce klimbá manžel. Telefon ohlásí příchozí textovou zprávu. Palubní systém ji naštěstí umí přečíst. Stačí kliknout na správnou ikonku, na chviličku odvrátit zrak od potemnělé silnice před vozem. Chytrý telefon začne zprávu neosobním hlasem předčítat. Zrak řidičky se vrací k vozovce před ní. Svodidla na pravé straně jsou najednou hrozně blízko. Dítě na zadním sedadle začíná křičet. Z prasklé nádrže začíná do vozu téct benzín. Tady. Zastav to. Paní natekl benzín asi do očí, strašně si stěžuje na bolesti očí. Ale já se teďka dostanu, zkusím dostat na ten pás. Tady to chčí je, vole. Ale Honzo, vydržte chvilinku, jo? Vydržte. Ano, pomůžu vám, vydržte, paní Lenko, vydržte. Vteřinku, jo, vteřinku. Kde je to dítě? Je sedačkou přitom. Ukažte, je tam přískrý play. Jo. Vydrž, chlapečku, vydrž, pomoc už je na cestě. Takhle. Roztržitost je hlavním viníkem u zhruba čtvrtiny dopravních nehod, ale její vliv na bezpečnost silničního provozu je zřejmě ještě vyšší. Podle jednoho nizozemského výzkumu se až 3/4 řidičů těsně před nehodou zabývali něčím, co rozptylovalo jejich pozornost od dění v silničním provozu. Displej telefonu, rozhovor se spolujezdcem, denní snění, venkovní reklama, to jsou typické příklady faktorů, které rozptylují pozornost řidičů. Přiháme! Netlačí ho to nějak? Držíš ho? Držím. Tak. Jo, máme ho. Ano, máme. To jede. Ale rychle ho do auta. Udržet plné soustředění při dlouhé monotónní jízdě po dálnici je daleko těžší, než se zdá. I pláč dítěte na zadním sedadle může řidiče odvádět od řízení. Ve chvíli, kdy je ale auto vzhůru nohama, je těžké soustředit se na něco jiného. Zbývalo jen doufat, že ostatní řidiči budou soustředěnější a nepojízdného auta si všimnou včas. Že syn a manžel budou v pořádku a že benzín vytékající do kabiny co nejdříve přestane téct. Jenže nádrž byla skoro plná. Vytáčení na mobilu zvyšuje riziko dopravní nehody až 12x. Křik, čtení 10x a snaha o dosažení vzdálenějšího předmětu 9x. Vozidla máme vybavena nejmodernější technikou, která nám má zpříjemnit a usnadnit cestování. Ve skutečnosti pomáhá nám vůbec tato technika? Ano, pokud si vše nastavím už před jízdou. Nastavím si autorádio, klimatizaci, navigaci. A to už by nás měli učit v autoškolách. Protože pokud během řízení obsluhy například navigaci, odvrací tomu je pozornost a to vede v řadě případů k dopravním nehodám. Psaní SMS nám v průměru zabere 5 vteřin. Nastavení klimatizace neuvěřitelných 6 vteřin. Při 90 za hodinu tak řidič ujede dlouhých 150 metrů bez toho, aniž by věděl, kam jede, což je 1,5 fotbalového hřiště. Ani telefonování přes handsfree není zcela bez rizika. Je skutečně nutné věnovat se jen a pouze vlastnímu řízení. V tomto případě se naštěstí vyprošťovací nůžky a ruce záchranářů dostaly k pasažérům vozu včas. Telefon už zprávu dávno přečetl a trpělivě čekal na pokyn k odpovědi. Ten ale nepřišel. Zpráva tak dál nezúčastněně svítila na displeji. Bylo v ní napsáno: Dobře, dojeďte. Ty to zvládneš, CZ.